Dobrý večer, vážení diváci. Je krátce po 9. hodině a středa večer na Barrandově, takže je čas na politickou debatu. A dnes bude o bezpečnosti. O bezpečnosti naší, o bezpečnosti Ukrajiny, o ukrajinské válce. Samozřejmě. Já vám představím dnešní hosty. Pavel Žáček, dobrý večer, předseda bezpečnostního výboru parlamentu. Dobrý večer, děkuji za pozvání. A možná jsem měl začít u ženy, ale vzal jsem to tedy odprava doleva. Paní hejtmanka Petra Pecková, dobrý večer, paní hejtmanko. Hezký večer. Hejtmanka Středočeského kraje a Michal Zuna, poslanec parlamentu za TOP 09, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Stranická příslušnost pana Žáčka je ODS a vy jste nestraník za starosty, takhle ano, nějak. Nestraník za STAN. Tak než se dostaneme k obecným politickým tématům, obrátím se na pana Žáčka. Vy jste předseda bezpečnostního výboru. Vrátil jste se včera ze Spojených států s panem kolegou Zunou společně, kde jste byli v doprovodu nebo v delegaci ministryně obrany, která jednala s americkým ministrem obrany Lloydem Austinem. A teď, tu návštěvu předcházel docela zmatek. Paní ministryně říkala, že by si přála americkou vojenskou základnu. Teď okolo toho se okamžitě strhl povyk. Všichni se k tomu začali vyjadřovat, jestli tady chceme nebo nechceme americkou vojenskou základnu. Trochu mi to připomínalo debatu o radaru zhruba před 12 lety. Co jste tam vlastně dojednali? Jak to teda bylo? Tak jestli se ptáte, jestli bylo tématem ta základna, no. Tak ta no tématem... Co, já vím, že jste prostě tam jednali o obranné smlouvě, ale vlastně nevím, ano. Jakým je to stádium. Já bych vlastně... byl, určitě patří mezi ty zastánce, že by tady ta základna být měla, ať už říkáme česká základna pro naše spojence v NATO, Američany a další, nebo ji říkáme americká základna. Já si myslím, že by to byl prvek, který by výrazně posílil naši bezpečnost. Podívejme se, co se kolem nás děje. Ta válka na Ukrajině není nějak daleko a my jsme dneska velmi jaksi navázáni na tu podporu, která přichází od západních spojenců, zejména Velké Británie, Francie, ale Spojených států amerických, a proto ta báze nějaká, ta základna, ten hub by někde u nás existovat měl. Já se přiznám, že už jsem moc nechápal tu debatu o radaru. Samozřejmě jsem vnímal ty argumenty, kdy byl na vrcholu Mirek Topolánek, Jiří Paroubek, že se staneme cílem pro ruské útoky, že nás Rusko znenávidí, že s nimi nebudeme moci obchodovat a poškodíme si vztahy s Ruskem, Čínou, já nevím s kým vším. A ono se ukázalo, že to bylo prostě všechno špatně. Pokud bychom tady ten radar už možná měli, tak bychom se teď cítili bezpečněji. Ty vztahy s Ruskem po 10 letech jsou stejně nenávratně poškozeny. Takže ta debata mi přijde jako v pořádku. Vnímám velmi pozitivně některé ty osoby, které tenkrát to nechtěli. A teďka nemyslím nějaké takové ty seskupení, jako bylo nezákladnám, které byly asi bezprostředně placeny taky těmi ruskými expozitory, které tady dneska taky nejsou. Ale někteří třeba intelektuálové, kteří se dneska omlouvají za to, že nechápali situaci a že to, že nemáme, že teda rady jsou v Polsku, někde na moři nebo v Rumunsku, takže to je věc, která nás oslabila a neposílila. Čili dneska to vnímají, jestli jsme si mysleli, že Rusko bude v nějakém tom stavu mírovém na věky, tak vidíme, co to impérium je. Tak já se přiznám, jsem byl taky naivní ve vztahu k Číně i k prezidentu republiky a spousta věcí mě strašně mrzí, ale s tím už nic neudělám. To se stalo, paní hejtmanko. Ta vojenská základna. Vojenská základna. Ne, já s těma Číňanama a se Zemanem, no tak to je známá věc. Já jsem myslela tu cestu do Ameriky. Pro mě ta cesta do Ameriky byla symbolická zase úplně z jiného důvodu, protože se právě včera přivezli z Ameriky ostatky generála Františka Moravce, kterého považuji opravdu za českého národního hrdinu, který se zasloužil vlastně o atentát na Heydricha, hrál velmi významnou roli pak v dalších letech a vlastně máme 80. výročí letos atentátu na Heydricha. František Moravec se vrátil do své rodné vlasti, vrátil se do Čáslavy, kde spočinul včera na Čáslavském hřbitově, takže i pro mě setkání s rodinou, s americkým dcerou, která žije v Americe, s vnučkou, bylo velmi pohnuté. A vlastně i v té souvislosti jsme minulý týden měli pietní akt, kde jsme uctili památku smrti 9 amerických pilotů v druhé světové válce, kteří právě
právě bránili Českou republiku a zemřeli nad Benešovem 9 mladých mužů Američanů v druhé světové válce. A byli tam zástupci Spojených států a mluvili o té paralele, o tom, že musíme opravdu za tu svobodu bojovat. A samozřejmě to sebou nese i určité třeba vystoupení z komfortní zóny nebo určité nějaké ústrky, úskalí, ale je to strašně důležité. Nebo kritiku, mluvíme o té základně, to je velké téma. Já vím, že to není věc na rok nebo na dva. Nevíme, jaké mají plány Američané. Předpokládám, že takové věci se plánují dlouhodobě dopředu, takže to je otázka mnoha let, ale je to významný signál. No. Určitě. Tak já zrovna jsem taky ten člověk, který patří mezi tu skupinu lidí, která si myslí, že ta základna by tady být mohla. Pane poslanče, já když jsem sledoval v televizi, zpravodajství na České televizi záběry z té návštěvy ve Spojených státech ministryně obrany, tak jsem měl takový jako dobrý pocit, se přiznám. Jo. Vzpomněl jsem si na Madeleine Albrightovou, kdy jsme s Američany měli prostě dobré vztahy, jo. Nebo lidsky dobré vztahy. Měli jsme stejné hodnoty. Bylo to tak, jak jste tam byli přijati? Protože, co bychom si povídali, za doby vlády Donalda Trumpa ty vztahy k České republice byly spíše chladné. Miloš Zeman chtěl jet za Donaldem Trumpem, ale nikdy pozvání nedostal. Andrej Babiš byl pozván do Bílého domu, ale bylo to takové velmi rozpačité, protože se tam spíše ukazovaly roby dám, které tam a komentovali se roby dám, než abychom mluvili o společných hodnotách. Takže z mého pohledu to bylo takové rozpačité. A možná jsem v té návštěvě Jany Černochové chtěl vidět spíše to, co bych tam vidět chtěl, nějaké společné hodnoty, ale nevím, jestli to tak jako bylo, protože přece jenom to bylo jenom zpravodajství, takže tam bylo pár obrázků a komentář redaktora České televize. Já musím jednoznačně říct a jednoznačně potvrdit, že to přijetí americké strany tak bylo naprosto skvělé, bylo naprosto vřelé a byli jsme tam jako delegace, která po celou řadu let nebo po dlouhé době byla opravdu přijata skvěle v tom smyslu, že jsme tam byli jako i lídři, jako lídr, jako Česká republika v pomoci v rámci problematiky spojené a ze situací na Ukrajině. A i tím, že vlastně v tuhle tu chvíli tak jsme třetí zemí v pořadí, která vynakládá nejvíce finančních prostředků na pomoc Ukrajině, tak to je věc, kterou americká strana vnímá a i v tomto duchu tak celé to přijetí a průběh probíhal. No, ta americká mašina chvilku trvalo, než se rozběhne, ale v tuto chvíli Amerika je celé evidentně jako jedním z nejvýznamnějších podporovatelů Ukrajiny ve smyslu dodávek zbraňových systému. Pokud vím, je to $3 miliardy dohromady už věnovali ve věcech, tedy ve zbraňových systémech Ukrajině. Teď se debatuje o tom, že ono to nebude tak jednoduché, protože ty zbraně docházejí. Jo, mluvili jste o tom? Já jsem někde četl, že těch raket Javelin, těch protitankových zbraní se vyrobí 1000 ročně a už se jich prostě víc nevyrobí. To znamená, že pokud ta válka bude trvat dlouho, tak tahle ta základní zbraň skončí. Ty rakety Stinger, které jsou používány, ty už se dávno nevyrábí. To znamená, všechno je ze zásob spojenců. Rusové prý údajně mají také problémy s doplňováním zásob zbraní, munice a podobně, protože prostě chybí součástky. Mluvili jste o tom s americkým ministerstvem zahraničí nebo obrany? Tak ty rozhovory probíhaly v rámci zbrojení nejenom z americké strany, ale i z české strany, kde vlastně ty kapacity tak určitě jsou. My jsme určitě i také, nebo český zbrojářský průmysl, tak má určitě také co nabídnout. Ale počkejte, já jestli to dobře chápu, tak my jim dodáváme zbraně většinou sovětský provenience, s kterými oni umí zacházet, na který oni jsou vycvičeni. Ale oni jednoho dne skončí. Ta Amerika má tu výhodu, že má ten zbrojní průmysl vůbec průmysl jako takový rozsáhlý a není závislý třeba na zdrojích, které jsme závislí my zde v Evropě. Čili oni mohou ten řetězec toho, když vyrobí, ať už to je tank nebo nějaké obrněné vozidlo nebo javeliny, tak vlastně na to mají vlastní zdroje a opravdu se snaží rozeběhnout tu mašinérii toho zbrojního průmyslu tak, aby byli schopni jednak zásobovat vlastní ozbrojené síly, jednak saturovat spojence, včetně nás, a o tom také bylo to jednání, protože jsme se bavili o možnosti od Abraham
Abramsů až to, až další věci. A samozřejmě také vyzbrojovat ukrajinskou armádu, aby odolala tomu většímu ruskému. No, já jsem takhle jako zhrubnul, jo, že jsem možná na vás jako zatlačil s těma zbraněma, protože teď máte pravdu, teď že to bylo součástí té diskuze, včetně toho také, že máte pravdu v tom, že my řešíme, že máme tady sklady, máme tady techniku, s kterou Ukrajinci umí zacházet. Pro nás je už mimo standardy NATO, ale potřebujeme ji nahradit. Čili určitě tam byla diskuze o tom, že my jsme schopni ještě posílit to naše úsilí v podpoře ukrajinských ozbrojených sil, ale zároveň bychom potřebovali my zase posílit od našich partnerů v Spojených státech. Tam jsem to směřoval. Zbrojní pomoc Ukrajině, teď téma. Zbrojní pomoc Ukrajině se zdá být zásadní věcí, která může alespoň ten konflikt, tu válku nějak vyrovnat. Teď se zdá, že žádná z armád nemá dostatek síly, aby dosáhla svých cílů, to znamená Ukrajinci sílu na to, aby vytlačili Rusy za hranice 24. února a Rusové zase nedokáží ovládnout Kyjev a další města, ale ten konflikt je samozřejmě prudký a velmi bolestivý a ty dodávky zbraní jsou klíčové. Já jsem naznačil to, že oni ty sovětské začnou docházet a ty Američané pravděpodobně budou mít v tom konfliktu, v té válce čím dál tím větší úlohu pro Ukrajince. Takhle to myslím. Je to tak, že nejenom, že ty armády, nebo respektive třeba ukrajinská armáda, tak je třikrát větší v tuto chvíli logicky, protože brání svoji zemi, brání svoje hodnoty než před 24. únorem. A je to pochopitelně i o těch zbraních, které pokud my pomůžeme Ukrajině a vezmeme ji z našich skladů, tak je potřeba je potom pochopitelně doplnit i na naše sklady. A teď mě vysvětlete ten plyn, jo. Včera... A ještě jenom, jestli můžu jednu poznámku. Zase jste měl pravdu v tom poukázání na to, že to tam dojdou ty zbraňové systémy nebo ta technika z té sovětské éry, kterou ale ukrajinští vojáci umí dokonale ovládat a nemusí se nic učit. Jakmile to dostanou do ruky ten tank, tak jsou schopni s ním okamžitě vjet. Na druhou stranu to paradigma se změnilo. A ty velké západní státy, Velká Británie, dokonce i neutrálové, Spojené státy, další dodávají zbraňové systémy, které jsou už standardy NATO. Jo, čili dneska se ta situace změní. Britové jsou schopni školit ty Ukrajince, aby byli schopni tu techniku používat. Dokonce vypadá, že Německo se konečně pohne a pošle nějakou první techniku, která už není jako nějaká sovětská a myslím si, že je i nadstandardní oproti tomu, co používá ruská armáda. Mluvíte o těch protileteckých systémech Gepard, akorát tam je nějaká jako bizarní situace, kdy oni jsou připraveni dodat několik těch protiletadlových systémů Gepard, akorát do toho nemají náboje, protože Švýcaři to vyrábějí a odmítli z důvodu svý neutrality to reexportovat. To je teda jako bizarní. Ano, to jsou věci, které jsou jako zvláštní. Taky samotnému Německu trvá dlouhou dobu, než ten proces se ukončí a předá se to, ale myslím si, ten tlak pod tím, co vidíme, co se děje na Ukrajině, Mariupol, další města, tak se zvyšuje i na ty vlády, které o tom rozhodují, na ty kancléře a to tomu rozhodnutí musí dojít. Teď jaká intelekt, nebo otázka, to není intelektuální, ale intelektuál o tom hodně debatují, tak možná začnu u ženy. Ten konflikt je potřeba zastavit za každou cenu, aby ta hrůza nepokračovala. Dodávky zbraní jenom prodlužují lidské utrpení. No, kdyby Ukrajinci se přestali bránit, tak ten konflikt relativně rychle skončí. To je teď taková jako těžká debata. Pražské intelektuální obce, ale samozřejmě i v německé, francouzské, španělské, pokud se podíváte na servery. No, já se nemůžu s touhletou debatou smířit. Prostě oni bojují o svoji nezávislost, o svoji národní integritu a přece my jsme to zažili. My jsme žili tady x let v komunismu. Já mám to štěstí, že jsem zvonila s mým tatínkem klíči na Václaváku, když mi bylo 14 let a pak jsem žila většinu pozdějšího samozřejmě, že většinu svého života ve svobodné zemi a moje děti vyrůstaly ve svobodné zemi a my jsme se na to zvykli, ale ono to vlastně vůbec není samozřejmé. A já si myslím, že je to tak strašně cenné. A najednou Ukrajina to poznala. Já jsem tam byla naposledy v září, protože máme partnerství s Kyjevským krajem, kde je Irpiň, Buča a tak dále, další města. Pracujeme, spolupracujeme s tou radou, s tou kyjevskou oblastí. A třeba v digitalizaci a v dalších věcech oni byli daleko i před námi. Oni měli, já nevím, třeba různé platformy pro kartu občana, mají už 2 roky
digitální řidičáky, mají digitální ID karty a byli v mnoha ohledech daleko vepředu, tak je teď se podívejte, jak koordinují podporu obyvatelstvu, jak koordinují to, v jakých obcích je třeba už odminováno, jak používají sociální sítě, jak používají digitalizaci, satelity a tak dále. Oni to umí a oni od první třídy se děti učili angličtinu, začali jako opravdu jako žít život svobodného národa a najednou jim na to někdo sáhne a chtěl by, aby zase žili v područí někoho. To přece není možné a to, my to nemůžeme podporovat a nemůžeme si říkat, že za to lidský život nestojí. Těžká debata. Mimochodem... Za co pak stojí ten lidský život, když žijete jako nesvobodný člověk v totalitě, tak to není život zase, aby jsme úplně ne, Ukrajina nebyla prosta korupce, byly tam problémy vnitropolitické. Pamatujeme si celou plejádu různých vedoucích představitelů, předsedů vlád. Spousta z nich skončila ve vězení a podobně. Ale obrovský pokrok za posledních několik let. Za poslední několik let se to výrazně zlepšilo. Taková otázka, nezanedbali oni taky trochu stav té armády, to je na vás, pánové, že přeci jenom je to 7 roků od okupace Krymu, věděli, že vztah s Ruskem je nepřátelský, jestli trochu neusnuli na vavřínech s modernizací svojí armády, jestli ten tlak na dodávky zbraní, zbraňových systémů není jako trochu přehnaný, jestli také trochu oni nezapomněli na obrany schopnost svojí země. Bych řekl, že to vlastně bylo po roce 2014, kdy vypukla válka na východě Ukrajiny, kdy vlastně okupoval Putin jak teda východ Ukrajiny, tak Krym, tak to bylo právě naopak. Od té doby se jich armáda, která předtím byla korupcí prolezla, která prostě nebyla bojeschopná a ty ruské a proruské bandy na východě zastavili dobrovolníci, kteří tam přijeli z Majdanu, kteří dostali akorát zbraně a padlo jich tam obrovské množství, ta jejich nebeská sotňa. Čili od té doby investovali do armády za pomoci nás, západu, amerických poradců, britských poradců a udělali ji bojeschopnou, že byla schopna u Kyjeva porazit mnohem silnější ruské síly. Tam byly zničeny elitní ruské jednotky, třeba specnac, parašutisté. Čili tohle dosáhla ruská ukrajinská armáda, která byla motivovaná, která měla vlastní zbraně, ale už i některé zbraně západní. A to, co dneska platí jako určitá limita, že my nemůžeme tam mít pomoc jim fyzicky, tak předtím platilo, že jenom omezeně dostanou zbraně. Dostávali omezeně od Britů, dostali omezeně od Američanů, možná ještě od někoho dalšího. Čili kdyby měli už tehdy ty zbraně, které dostávají dnes pod tlakem té války, Javelin nebo něco takového, tak by se možná ty Rusové nedostali ani tak daleko, že byli u Kyjeva. A teď, jak je to s tím plynem? To mi vrtá hlavou. Ještě k armádě. Dobře. Ještě k té armádě. Já musím potvrdit to, že vlastně od roku 2014 se situace ukrajinské armády diametrálně obrátila a změnila. A to právě proto, protože Ukrajinci jsou si vědomi, že jsou ve válce od roku 2014. Nikoli od 24. února 22, ale od roku 2014. A to zbrojení a ta snaha o to připravit zemi na tuto aktuální válku, tak byla naprosto zřejmá. A ještě krátce k té vaší tezi, kterou jste zmínil ohledně případného přestávání nebo stopnutí dodání zbraní. Když však je potřeba si uvědomit, co se na Ukrajině děje. Je to naprosto jednoznačný akt válečné agrese ze strany Ruské federace. A pokud by někdo měl přestat dodávat zbraně, tak to musí být Rusko a ne Ukrajina. Vždyť co se děje v té zemi? Když to je jednoznačný akt válečné agrese, kde dochází k bombardování měst, ke znásilňování žen, k hrůzným činům v určitých oblastech i k hladomoru díky vlastně neumožnění humanitární pomoci. Já jsem tohle téma řekl paní hejtmance jako první právě s ohledem, že je to téma, které je potřeba vysvětlovat, protože spousta lidí na sociálních sítích a podobně, tak vidíte, že tomu dávají sluchu, že to vlastně zní logicky. Pokud by neměli čím bojovat, no tak ten konflikt skončí a už se nebudou zabíjet lidi. A čím víc tam budeme dodávat zbraní, tím více se bude střílet. Spousta lidí tomu ono dodává to sluchu. Mimochodem, nezastaví se to, on půjde dál a prostě jako když nedostane mantinely, je to u každého agresora. Musíme zastavit, dát mu mantinely a prostě zastavit ho, ne se před ním sklonit a ne mu dát volné pole působnosti. To přece také nevíme, jestli by splnili to, že jim stačí tedy Donbas a Mariupol. Přesně tak. Nestačil. My přestaneme dodávat zbraně na Ukrajinu. Ukrajina přestane být svobodným státem, přestane být suverénním státem a pak už je pouze otázka, jaký stát si diktátor
vládce Putin vybere další. Bude to Gruzie, bude to nějaký členský stát NATO dokonce, protože... Mimochodem to vypadá, aspoň tak to na mě působí, teď možná na pana Žáčka, že ta válka, ten průběh té války dokázal jednu věc, že Rusové si těžko můžou troufnout na Polsko nebo po Balti nebo na jakoukoliv členskou zemi NATO, protože vojensky jsou slabí. Té konvenční, samozřejmě, že mají jaderné zbraně nebo různé chemické zbraně a podobně, ale té konvenční válce, kterou vedou teď na Ukrajině, představa, že napadnou Polsko nebo některého členu NATO, je spíše směšná. Jo. Tak 24. února podle mě to nevěděl ani Putin, v jakém stavu má armádu. On jí evidentně věřil, myslel si, že Kyjev padne tak nějak podobně, jako se mu podařilo infiltrovat Krym a obsadit celý Krym a svět nereagoval. Čili to je jeden moment. Druhý moment je samozřejmě NATO a Spojené státy zejména mají zvláštní vztahy vůči Ruské federaci jako jaderné velmoci a v zásadě blokují logicky, možná světové společenství teďka politické, blokují možnost použití nějakých zbraní nad rámec toho konfliktu. Jo. My se snažíme, aby ten konflikt zůstal konvenční a v tom případě má Ukrajina šanci toho protivníka agresora zatlačit za své hranice dříve či později. Pokud by ovšem nasadil strategické letectvo, nedej bože jaderné zbraně, o kterých mimochodem představitelé Kremlu tu a tam mluví, tak by nastala a mají prostředky, mimochodem to víme i od zpravodajských služeb, že mají prostředky pro nasazení těch taktických zbraní už na území Ukrajiny, ruské síly, tak by nastala úplně jiná situace. Ale protože držíme, a zejména říkám Američané, ty mají tu největší sílu v této oblasti, tak držíme přece jenom tu ruskou armádu a Putina v nějakém rámci, který on zatím nepřekročil. I když asi už použil kazetovou munici, možná nějaké další zbraně, zbraňové systémy, které budeme vyšetřovat jako válečné zločiny. Ale pořád to není to, co jakoby se tam vznáší nad tím a hrozí a co by teda mohlo znamenat větší ztráty a možná i nějaký fatální průlom do ukrajinského vnitrozemí. On to dneska Putin nějak říkal. Říkal, že v případě vměšování do války na Ukrajině, tak jsou připraveni na rychlou reakci. Co to mělo znamenat, to přesně jako nevím. Úplně absurdní, úplně pravděpodobně to je otevřená výhruška, že je na něm, co to znamená vměšování. Jestli jednoho dne nedospěje k názoru, že vměšování jsou i dodávky zbraní, to nevím. To já si takhle formuloval, jo. Ono to prostě ta válka se nevyvíjí tak, jak on chtěl, jak možná chtěli i jeho generálové. A tak reaguje tímto způsobem. V tom je prostě skryto to jeho zklamání, že ta válka neprobíhá, že okupace Ukrajiny neprobíhá, jak si představoval. Tak zpátky k ekonomice, k tomu plynu. Včera to bylo v podstatě legrační. Já mám předplacené ČTK a iDnes a já nevím, ještě některé ty zpravodajské servery a oni vám posílají SMSky s událostmi. A bylo to jako vtipné. Z iDnes jsem dostal, že Rusové zastavili dodávky plynu na Ukrajinu. Z ČTK jsem dostal, že zase obnovili a za 5 minut jsem zase dostal zprávu, že jsou uzavřeny z 25%, z 75%. Aby jsme se ráno dozvěděli, že teda Polsku a Bulharsku to zamázli, že dodávky plynu zastavili. A jestli jsem to dobře pochopil, ten důvod je ten, že Poláci a Bulhaři nepřistoupili na ten systém placení v rublech. Zatímco ostatní, údajně 4 státy, údajně snad Německo a Rakousko, přistoupili na systém placení v rublech, ale tak jako trochu jako skrytě, že si otevřou účet v ruský bance, Gazprombank, tam budou platit v eurech a oni si to sami nějak přendají na rubly. A Poláci a Bulhaři prý to odmítli udělat tohle a proto jim to zastavili. Zatímco Němci a Rakušani to takhle dělají, tak jim to nezastavili. A teď mě zajímalo vlastně, co děláme my. Jak to děláme my? Já se tím teda interpretuju, že to úplně teď přesné není, jo? Protože že oni chtěli zase, berou to jako součást konfliktu a chtějí potrestat v vozovkách jednoho z těch nejvážnějších soupeřů, kterým je Polsko, které jednak má největší zátěž těch uprchlíků a na druhou stranu nejvíce pomáhá, protože v zásadě jakákoliv technika musí jít přes jejich území, která je dopravována i spojenci všemi prostě na Ukrajinu. A druhá věc je Bulharsko. Bulharsko také se připojilo, vypovědělo zpravodajské důstojníky, mimochodem tam měli podobné několik Vrbětic, nejenom jedny naše, čili tam je také co jakoby vracet. Možná je brali Bulharsko jako nejlepšího protivníka, nejslabšího. Je to člen Evropy.
Evropské unie a tak, ale je slabý. Ale ta závislost tam na těch produktovodech z Ruska bezesporu je a proto se snažili trefit jednoho silnějšího a jednoho slabšího. Já si nemyslím, že by asi Němci nakonec skončili uplacení rublu toho, že na to Evropská unie jako celek nemůže, nebo jednotlivé členské státy až na nějaké výjimky nemůže na to přistoupit, že to prostě je jako varování, že je schopen a ochoten tu válku v ekonomické oblasti dotáhnout až takto daleko. My se musíme připravovat. On podle mě nemá dál, jak to dotáhnout. Paní Hejtmanko, já jsem... No ne, on snížil ten on vlastně nemohl zastavit ten Jamal, nebo Jamal nemohl prostě pustit, jenom řekl, že tu část toho plynu, která byla určena Polsku, tam nepošle evidentně. Jo, čili, ale jinak to jde jasně. Prostě, jinak to jde do Německa dále. Že? No ale... Jasně. Jestli můžu. Z toho vyplývají jako za mě dvě velmi podstatné věci. A první je ta, že Rusko jako dodavatel plynu se tímto stal absolutně nespolehlivým dodavatelem plynu. To my musíme, a určitě se asi o tom i budeme bavit, muset v budoucnu nahradit ten zdroj, ten ruský plyn jako takový. To je takový. Jediná věc, jo. Tam je principiálně. Já jsem na paní Hejtmanku měl takovou otázku. Já sleduju Miroslava Motejlka. Mirek Motejlek je jako uznávaný ekonomický novinář a já ten jeho server a tweety a tak jako sleduju. A on si dal tu práci a našel vývoz Ruska do Spojených států za loňský rok, kromě surovin, kromě plynu, ropy, niklu a železa, já nevím čeho všeho, tak to byly legrační položky typu kyblíky na zahradu za 100 000 dolarů, rybářské pruty za $1 000 000 a takovéhle položky. Rusové tam vyváželi pouze nerostné suroviny. Američani to zcela odřízli. Pro kyblíky na zahradu a rybářský pruty je úplně zásadně nepotřebují, protože si ty suroviny najdou jinde. Jediný, kdo je na tom na Rusku zcela závislý a jenom v plynu, je Evropa. Jinými slovy, to jsem tady naznačil, že on už silnější kartu než plyn nemá. To, co tady zaznělo, že Rusko nespolehlivý partner v dodávkách, já i vlastně máte pravdu, akorát já úplně jako zuřím, když vlastně slyším tuhle debatu. Prostě já si myslím, že my musíme udělat naprosto rychle všechno pro to, abychom našimi financemi prostě nepodporovali stát, který útočí někde jinde a který vlastně, kdyby nebyl ten prodej... To byl ten druhý můj bod, na který mě pan Souku přerušil. Že který, to bych řekl, to je u mě normální, já tady přerušuju pořád. Já vím, že to taky jako, že už jste o tom hovořil, že vlastně jako kdyby nebyla tahle komodita, díky které má Rusko obrovský zdroj financí, no tak jsou dneska na tom samozřejmě úplně nějak jinak, než jsou v Vladimír Putin dneska říkal, že Rusko sankce ustálo. Jo, že jsme je chtěli izolovat. Poškodili, ale tohle by je poškodilo definitivně a zařízlo by je to definitivně a pro mě prostě my musíme udělat jako Evropa maximum pro to, aby jsme nahradili maximum zdrojů prostě jinými typy Jasně. zdrojů než plynem. Udělat pro to opravdu všechno možné a já si myslím, že jako to není nereálné. Jenom by bylo fajn, kdyby jsme už prostě jako o tom pořád neuvažovali a neříkali si, co by bylo, kdyby a teď to nezačali fázovat a zařízli to rychle. A ještě jedna věc. Já když se o tom bavím s politikama, tak mi řeknou, že jako řešením je postavit jadernou elektrárnu nebo postavit ještě větší jadernou elektrárnu, dostavit obě dvě, které máme. Já říkám, no to je super, akorát ono, i kdyby to šlo dobře, tak to bude stát za 15 let, to teď úplně náš problém jako neřeší. Jo. Ale nic jako srozumitelnějšího jsem moc neslyšel. Jako je to, já už jsem to tady říkala, že jsem u vás byla nedávno tady, jako začínejme klidněji každý u sebe, tak dobře, pojďme do těch solárů nebo prostě pojďme do dřeva, máme teď před sebou léto, nemáme zimní období, každý pojďme udělat něco, co můžeme udělat my. Věřím, že i průmysl si poradí a velké podniky, které mají tu možnost. Včera jsem byla zrovna v jedné společnosti, která okamžitě dala na svoje střechy soláry a minimálně prostě 60% své spotřeby bude řešit jiným typem zdroje energie, než vlastně plynem. Teda přiznám si, že já jsem ty soláry... Prostě, já věřím, že to jako urychlí celý ten proces a nezávislost na Rusku, jako COVID urychlil řadu procesů, takže takhle prostě ten konflikt urychlí tu nezávislost, ale nemluvme o tom, dělejme to. Dělejme proto všichni všechno, co můžeme. No, já to je stejné téma. Jestli odříznout ruský plyn co nejrychleji, byť bolestně. Jo. Zatím pořád snažíme se najít cestu tak, aby to nebolelo, aby to příliš nezvedlo ceny, aby nás to neohrozilo, aby nebyla omezována spotřeba, abychom vlastně zůstali
stranou té války, aby nás to příliš nebolilo. Já na tohle to mám takovou poznámku, že ono už nás to stejně bolí. Už nás to stejně bolí a navíc je to několik set kilometrů od nás. No. Určitě nás to bolí a bolet nás to musí z toho důvodu, že jsme ve válce. Ukrajina je ve válce a celý západní svět je ve válce. Když však ruští vojáci útočí i na nás, nikoli tedy konvenčními zbraněmi, ale v kyberprostoru panuje válka tak jako ta konvenční. Však se veme útoky na naše vládní weby minulý týden a celou řadu dalších. Dneska opět. A celou další řadu útoků na nemocnice, na Benešovskou nemocnici, paní hejtmanko. A pokud je země ve válce, tak to vždycky bolí. A samozřejmě těch řešení jsou ta rychlá, jsou i ta střednědobá. A já jsem určitě proto, abychom udělali všechny kroky proto, abychom se od ruského plynu odřízli co nejdřív. Já jsem jedině pro, byť to pravděpodobně bude bolestné, ale tahle ta karta vydírací ze strany Ruska tady bude pořád. A Česká republika je z čistě logistických důvodů na něm 100% závislá na ruském plynu. Čistě proto, že není rychlá cesta, jak to k nám jinak dopravit. Tak. A teď další otázka ekonomická. Promiňte, já teď sleduju růst cen, jo. Teď velmi krátce. A ten principiální problém, adresná pomoc nebo plošná pomoc. Teď bych chtěl stát o názor. Víte, já když vidím akcelerující ceny elektrické energie, když vidím akcelerující ceny plynu, a dnes to je velmi výrazné, tak začíná mít trochu pochybnosti, jestli ten princip adresné pomoci je správně. Jo, jestli půl milionu domácností spadne do adresné pomoci, kde budou muset žádat někde na úřadě o podporu a podobně, jestli to nestrácí smysl. Když třeba polovina domácností bude muset žádat a třetina firem bude muset žádat, jestli to nestrácí smysl, jestli bychom neměli zastropovat ty ceny, to znamená plošným opatřením. Tak ono to lze položit tu otázku i opačně. To znamená, má smysl dávat plošnou pomoc, kterou dostanou i ti, kteří nepotřebují. To znamená, že i velká část obyvatel České republiky bude přijímat pomoc, bude mít výhody v momentě, kdy takovou pomoc nepotřebují. A ty konkrétní opatření nebo pomoc, které jsou adresné, ať už to je třeba ve zvýšení životního minima nebo dalších, tak jsou určitě v tomto směru účinnější a adresnější. Paní hejtmanko, vy jste v sociálních věcech jako hodně pod povrchem, jste hejtmanka a jste ještě k tomu různě pracovitá hejtmanka. Pamatuju si různý hejtmany a hejtmanky, kteří do té práce moc nechodili. Měli na to lidi a ukazovali se v televizi. Vy trávíte 14 hodin denně v práci nebo 15, nebo jak dlouho tam trávíte, jste pracovitá. Opravdu i z terénu máte pocit, že ta adresnost to vyřeší? Adresnost. Souhlasím s adresností. Takhle, řekla bych, že to může být nějaká kombinace a teď je adresnost, když podpoříme seniory en bloc. Já vím, že teď řeknu věc, která není populární, ale je mezi seniory množství seniorů, kteří mají velmi nadstandardní důchody a k tomu třeba celý život měli nadstandardní výdělky, mají investice a jezdí si do zahraničí na dovolené a nepotřebují pomoc. Jestli se všem seniorům zvýší důchod, ať se zvýší plošně i o nějakou sumu těm, kteří to potřebují, ale jinak pak všechna další pomoc by měla být z mého pohledu adresná, protože opravdu je tady velká skupina obyvatel, která si může dovolit platit ty zvýšené náklady ze svých peněz, ze své kapsy, ze svého výdělku a nečerpat peníze státu, které potřebujeme na řadu důležitých výdajů. Takže za mě je to opravdu jako pomoc adresná. Na druhou stranu musí být udělána velmi rychle, musí být udělána velmi jednoduše a musí být nastaven systém podpory tak, aby ti, kteří nevědí, jak se třeba o tu pomoc požádat, tak aby dostali tu podporu. Stalo by za to, aby třeba předseda vlády vystoupil v televizi, v celoplošné televizi, máme ČT1, která by mu určitě dala prostor a vysvětlil lidem, že třeba požádat o tu pomoc není stigma,
že to neznamená životní prohru, protože to mnohdy se dostávají do potíží lidé, kteří nikdy o nic nežádali, kteří celý život pracovali a teď mají důchod a teď prostě nevychází z penězi, protože najednou místo 22 tisíc korun roční spotřeby plynu na vytápění z toho bude 50 a už jim prostě nezbývá. Určitě velký problém teď budou mít a já to vnímám, protože s nimi komunikuji, mají opravdu seniori, kteří jsou třeba ve svých rodinných domcích, na vesnicích a opravdu... Ono to svoje provozní, byť je to malý dům nebo žijí skromně. Tak to svoje žijí náklady velmi prostě má. A opravdu už tuhle zimu se třeba topili jenom v jedné místnosti a všude jinde měli zavřené topení a opravdu jako musíme jim pomoci úplně jednoznačně, musíme pomoci rodičům samoživitelům, protože je to pro ně velmi složité. Na druhou stranu v okamžiku, kdy je to funkční rodina, oba dva rodiče jsou zaměstnaní v nějaké společnosti, která prostě platí dobře, někdy i nadstandardně, když je to třeba Praha a střední Čechy, tak nepotřebuje přece pomoc. Ta to zvládne a zvládne to dokonce velmi ráda, protože to jsou lidé, kteří ví, že právě no, jenom aby jako těch lidí, musí kteří... zaplatit určitou cenu za to, aby se docílilo prostě v Evropě míru. Ale ano, těch lidí, kteří tu pomoc potřebují plošnou, je čím dál tím více. Adresnou, to směřuje, jestli už to není. Pardon, adresnou. Jasně, já rozumím, jak to se to myslela, ale... i na potravinových bankách, které podporujeme, tam se zvýšil velmi významně počet lidí, kteří potřebují potravinovou pomoc, mají na ní nárok, mají potvrzení vlastně od úřadu práce nebo od odboru sociálního a tam se ten počet osob zvýšil opravdu na jako markantně. Ano, ale my máme ty nástroje, jak pomoci, tak jich využít. Celá tahle ta debata, kterou vedeme, to je to téma. Pak půjdeme k tématu sankcí, což už bude... Ještě dal úhel pohledu ještě. Ne? Ještě váš úhel pohledu. A jenom víte, ono to má taky politický konotace. Na podzim máme volby komunální a nejpozději v lednu máme volby prezidentské. Víte, jak to myslím, že pokud sociální situace se bude zhoršovat, lidé budou naštvaní a budou mít pocit, že vláda pro nic nedělá, tak se může stát. To souhlasím. Já myslím, že vláda dělá dost, ale samozřejmě logicky po té vládě, která tady byla v minulosti, tě Babišově a rozhazovala, nebo Babišově Sobotkově a rozhazovala, co mohla. A tím pádem dneska nemáme na plošné opatření, ale musíme dělat ty adresné. Jo, já si myslím, ještě si řekněme, tady byly projekty, například jak dopravit, jak postavit ty trubky, jak se říká lidově, z Rakouska, aby ten plyn k nám šel z Rakouska. Byla tady varianta, jak doprava ten skapalněný plyn do Čech z Hamburku a postavit tady terminál. To se neudělalo, protože Babiš rozházel kvůli tomu, že chtěl být znovu zvolen ty peníze všem, aby je uplatil. A místo toho jsme strategické projekty, které bychom dneska stokrát ocenili, tisíckrát a podpořili by naši nezávislost. Tak dneska se samozřejmě musíme bavit v rámci Evropské unie a hledat řešení společné, protože my jiné nemáme. Jo. A teďka se do toho bavíme ještě, jestli máme pokračovat v tom rozhodování jako minulosti. Vláda to zvládne, v tomto smyslu naší vládě věřím. Buď vystoupí pan premiér, nebo vystoupí příslušný ministr. I přes ty dramatické podmínky to zvládneme. Chce to nějaký čas. Nešlo o to, aby to nebylo stigma, že jsem požádal o podporu, on je to ještě pod příspěvkem na bydlení. Já ze své okolí. To se může transformovat, to se může změnit, to vláda udělá. Určitě nikdo, kdo prostě má tu potřebu, tak se nemá bát o tu pomoc požádat a určitě komunikace v tomhle smyslu by byla stoprocentně jako dobrá. A pak si ještě myslím, že je, myslím si, že určitě se musí prostě lidem pomoct v tomhle ohledu. Já se snažím málo skákat do řeči, doufám, že to ocení. Pane poslanče, vy jste předseda sněmovního podvýboru pro kontrolu činnosti FAU, finančně analytického úřadu. Stále komise, promiňte. Jak se vám četla, to znamená, máte k ministerstvu financí blízko. Ano, jste jako dozorující orgán nad šéfem cifršpionů a podezřelých transakcí. Ale včera Nejvyšší kontrolní úřad vydal zprávu, kde jako podrobil vládu zdrcující kritice. Já jsem si říkal, to snad není možný. Jo. Tady jsme slyšeli o geniálním projektu chytré karantény, který nám měli závidět nějak, že to máme propracovaný. A tam se píše, že jeden ten trasovací telefonát stál 400 korun. Jo. 400 korun. Myslíte bývalou vládu? Bývalou vládu. Ano. 400 korun stál bývalou vládu. 400 korun. Já jsem si říkal, no to snad není možný. Tak hygieny říkali, že mají málo lidí. Viděli jsme ty vyčerpané tváře těch krajských hygieniků a hygieniček. A oni najímali ty externí call centra za jeden telefon 400 korun. Já jsem si říkal, škoda, že jsem to nevěděl. To bychom tady všichni telefonovali. To bychom nenatáčeli. Ale... Jak se vám to četlo?
Ne, tak to jsou samozřejmě nehorázné částky. Jenom je potřeba vysvětlit divákům, že finanční analytický úřad není správce daně, není to finanční úřad, je to úřad, který mimo jiné tak vlastně dělá dohled třeba nad uplatněním mezinárodních sankcí a kontrolou. Takže v této věci. Ale vás asi Andrej Babiš nemá moc rád, že ne? Protože ono se říkalo, že ten finanční analytický útvar je mu hodně jako blízko, že tam jsou všechny informace o všech bankovních kontech, o podezřelých transakcích, které tam hlásí banky. Ten šéf toho finančního analytického útvaru ví úplně všechno. Se říká. Tak on samozřejmě dozoruje veškeré finanční tranče a realitní transakce spojené s AML zákonem, se zákonem proti praní špinavých peněz. A je potřeba i teďka v souvislosti s děním na Ukrajině vynaložit veškerá úsilí. To byl totiž trochu oslý můstek k tomu poslednímu tématu sankcí, víte? Výborně. A jestli jste chtěl slyšet, že dneska FAU už nedodává na stůl Babiše žádné informace o svých ekonomických prostě protivnících a partnerech. Říkalo se ledasto. Jsem přesvědčen, že už to tak není. Říkalo se ledasto o informacích finančně analytického útvaru, o zaklekávání daňovou správou na konkurenty Agrofertu a tak říkalo se. Ale ještě ten nejvyšší kontrolní úřad říkal, že vlastně naprosto zcela prokazatelné, že to zadlužení, které v minulosti vzniklo za předchozí vlády, vlastně vůbec nevzniklo v souvislosti s covidem. Jasně. Ale to tak, jakože ta čísla mě úplně šokovala. No, to jsou stovky milionů korun, které vynaloženy na covid byly a z toho ještě teda půl miliardy na IT systémy. Typu rozsvrcávání peněz a uplácení. Chytrá prostě karanténa. No a teď ty sankce. Pojďme zpátky k Ukrajině. Víte, já nevím, já jsem sledoval v neděli jsem pečlivě sledoval Otázky Václava Moravce, kde byla Věra Jourová. Fakt jsem to poslouchal úplně celý a ona mě tam vysvětlovala systém těch balíčků s sankcí a já jsem se v tom asi v půlce zhruba ztratil. Mně to přišlo tak jako stejný, jako když Karel Havlíček vysvětloval systém covid podpor. Zhruba u covidové podpory číslo 19 jsem se ztratil. Jo. A teď ten systém sankcí teda tak jako postupně bobtná, ale vidíme, že úplně účinný jako nebyl. Jo, to je jako zřetelné. Respektive je nepříjemný pro oligarchy, pro firmy v Rusku, ale zcela evidentně nebyl dostatečně silný na to, aby nějakým způsobem brzdil vojenské aktivity Ruska. Taky nepadl rubl, tak se očekávalo. Ty oligarchové ty nemovitosti a různé věci pořád vlastní, i když s nima teď nemůžou jako obchodovat a podobně. Ale Věra Jourová mi řekla jednu zajímavou věc na mě. Václavu Moravcovi, ale já jsem to slyšel v televizi, že máme legislativní problém, že dokud ty lidi nebudou obviněni, že nelze konfiskovat, takže jim to jenom jako zmrazíme a z největší pravděpodobností jim to po pár letech, jestli nebudou obviněni, zase jako vrátíme. Jo. Ale je to hrozně důležitá věc, protože i v souvislosti s financováním války z ruské strany, tak je hrozně důležité, aby ten majetek byl zmrazený, protože právě ty osoby, které jsou navázány na Putinův režim, tak právě z prodeje majetku, ať už to jsou nemovitosti nebo nějaké jiné finanční transfery, tak mohou vlastně dojít do Ruska a v Rusku nakoupit ty zbraně, o kterých jsme se bavili před malou chviličkou. Takže i v této věci tak stálá komise přijala usnesení, aby právě finanční analytický úřad zvýšil svoji aktivitu, svoji činnost při kontrole majetku. Kolik jste toho jako zabrali? Já jsem tady dlouhodobě kritizoval, že spousta strategických podniků je v rukou Rusů, třeba Letkunovice. Dneska jsem teda se dozvěděl, to bylo v novinách, že Omnipol, což je česká zbrojařská firma, to teda od Rusů koupil. Nevíte, kolik jsme jim poslali? No, zmrazeno je toho celá řada, protože mrazí se jak finanční účty, podíly v obchodních korporacích, nemovitosti. To je to prý miliarda, to říkal Zbyněk Stanjura, tak nějak. Ano, jsou to jednotky miliard. Jestli mohu teda, ale co jste říkal, jako kdybyste mi slyšel na některých uzavřených jednáních, které byly právě o tomto. Když jsem se bavil i s legislativci vlády nebo jednotlivých ministerstev a říkal jsem, že není možné vlastně podržet ten majetek, zmrazit to tady, starat se o něj, dokonce na to třeba brát benefity, až skončí válka a jim to prostě odeze zpátky. Kdo by teda vyhrál tu válku? No asi my ne, že jo. No právě, takhle to totiž zatím vypadá, jo, že teď to sice zmrazíme, já jsem říkal, ale že by zadání právě na ten zákon o národních sankcích by mělo být takové, že by tam měl být určitě
nějaký paragraf, nějaká část toho zákona, která by připouštěla tu nacionalizaci. Přitom jsem si vědomý, jaký máme vztah k majetku, že to je tvrdé jádro ústavy, že jsme právní stát na rozdíl od Ruské federace, ale že bychom měli třeba, pokud sáhnou na náš majetek v Rusku, našich podnikatelů, našemu státu, takže bychom my měli adekvátně zasáhnout ten obstavený nebo ten zmrazený majetek tady a že bychom to měli dát do nějakého fondu na obnovu Ukrajiny, aby se z tohohle mohla také platit ta obnova té šíleně zničené Ukrajiny. Já ještě musím navázat na ty objemy. Vy jste se ptal na ty objemy, jestli je to málo nebo hodně. Samozřejmě, že to může být víc, ale každá nemovitost, každá koruna tak se počítá. Nicméně my v tuhle tu chvíli tak můžeme mrazit majetky osob, ruských osob, které jsou na sankčních seznamech. Ať už to EU. Jsou sankční seznamy no, Evropské unie, pardon, opačně, víte, ať už protože... to jsou sankční seznamy Evropské unie nebo sankční seznamy OSN, ale pak je tady celá řada osob, ruských osob, které jsou navázány na režim Vladimíra Putina. A ty osoby může řešit právě ten český národní sankční seznam. Zatím jsem trochu podezřívavý, jo, protože zmrazili jsme majetek tady za miliardu korun, to říkal ministr financí zhruba, takhle nějak to je, možná tržní hodnota bude větší. A finanční prostředky. Finanční prostředky ve výši 1 miliardy korun. Akorát jim platíme za plyn, za ropu a teď si od nich kupujeme ty podniky, které tady měly, Letkunovice, hovoří se o Škodě jaderné strojírenství, kterou by měl koupit zase ČEZ. Takže mně to přijde, že jsou Rusové pořád plusu. A takhle, technicky my platíme vlastně těm Němcům, kteří to zprostředkovávají, jejich firmy, přes ně vlastně jde ten plyn. A, no, jasně, a čili my to platíme Němcům. My to nikdy platí, v rublech platit nebudeme jenom z prostého důvodu, že to neplatíme bezprostředně. No jasně, ale platíme do Německa a oni to pošlou do Ruska. No já bych strašně uvítala třeba, kdyby ve Středočeském kraji se mohly rekreační zařízení, která patří Ruské federaci, používat pro ubytování. A to nejde. Osob ne. To a já jsem totiž ve stejném... Možná bychom mohli do zákona vložit. A to je, já už jsem o tom vlastně hovořila s panem ministrem zahraničních věcí hned na začátku, protože opravdu máme ve středních Čechách mnoho rekreačních zařízení no. Ruské federace a vlastně i třeba pan starosta Prahy 6, že jo, tak ten má na Praze 6 jako spoustu nemovitostí. A přesně to bylo o tom, jestliže sáhnou na český majetek v Rusku, kde vlastně podle mě jenom český dům, možná nic jiného, jo. A tak české firmy. No, ne, ale jako, ale tohle to je jako vyloženě Ruské federace, takže když šáhnou vyloženě na jako majetek jako českého státu. No ale k tomu by bylo potřeba tak, nějaký legislativní změny. Otázka, já jsem teda s překvapením zjistil, že máme ministra pro legislativu. Já jsem ho viděl naposledy, když jmenovali tu vládu, jmenuje se pan Šalomoun, tak jsem ho viděl na fotografii s panem prezidentem a pak mi zmizel z povrchu zemského, protože nikdy nevystupovala až teď v otázkách Václava Moravce a říkal, že je to těžký. No a on dělá vlastně to, co předtím třeba, jak já to chápu za covidu, řešilo legislativci ministerstva zdravotnictví, no, legislativci ministerstva, já nevím, sociálních věcí, tak vlastně teď jsem to pochopila, že ty jednotlivé věci, které jsou v oblasti jak Ukrajina, tak ještě třeba některé covidové věci, které docházejí, tak vlastně řeší teď pan ministr pro legislativní. Rada vlády se povýšila na rezort. Tak, vlastně. Tak a řeší to vlastně jako plošně za všechny ty gesce, tak to chápu. Měl jako, by asi, ale já nevím, co tam dělají. No a že to složitý určitě je, protože jako 10 právníků, 15 názorů, takže to tak. Tak my jako... pane kolego, ho vidíme častěji, protože my sedíme naproti vládě, ale já myslím, naproti že naší vládě v poslanecké sněmovně, čili on tam sedí za Empirem vlastně. My jsme měli několik jednání hejtmanů s vládou a pan minister tam vždycky zákon byl. O těch sankcích nějak se píšou? Nebo... Na tom se dělá. Myslím si, že my vlastně, protože sankce jsme neuplatňovali tak jako třeba jiné státy vůči Iránu nebo vůči jiným státům, takže s nimi nemáme takovou zkušenost. A my vlastně budeme ten zákon vlastně dodělávat, převádět do legislativní podoby na základě zkušenosti těch institucí, které ty sankce uplatňují. Jo. To znamená FAU, jak je zmíněný, bezpečnostní aparát, policie, jednotlivá ministerstva, zejména ministerstvo financí. A my musíme vlastně vědět, na co ten zákon, co vlastně pokrývá, jakou širokou problematiku. Ne, aby to pro ty Rusy bylo citelné. No, jasně, aby tady nerozprodali ten přesně. Majetek, peníze. Ale my to nemůžeme udělat naopak. Kdybychom udělali zákon, ale abychom nevěděli, na co má být uplatněn, tak bychom mohli nechat velké mezery, který by ten majetek nebo ty finanční prostředky mohly uniknout. Čili my musíme zmapovat situaci. To si myslím, že už všechny ty dotčené orgány udělali. A teďka je o to náročné právně dílo v právním státě s takovou ústavou listinou práv a svobod, jako máme my, převést do té podoby, kdybychom mohli tak... i Ruské federaci například recipročně ten majetek
majetek nacionalizovat. Tak já doufám, že se to ještě dožiju. No, tak snad to 100% jsem o tom přesvědčen. Každopádně, je to v našem zájmu. A pánové, uběhlo už nám 45 minut. Mně nezbývá, než vám moc poděkovat za to, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Děkuji za pozvání. Hezký večer. A vám děkuji za pozornost.